Nadáváš. Čau. Čau. Kazaši. Vítám vás, Matěj Bejova, u dalšího a 20. dílu. V prvním díle jsme se viděli díle, který byl špatný. A tam zkrátku jsme hodní lidi. Na to se říká, že je to moc dlouhý díl, promiňte, já jsem poplat, je to krátký díl toho Skyrimového a od toho je Skyrim 5. Já jsem si koupil nový Skyrim, jak vidíte, zabil jsem krále, takže mám koupený Skyrim. Mám koupený Skyrim, o tom se bavím. Ale mám koupený Skyrim, máte pravdu taky. Koníčku, ač tam nejedeš na mě. To je špatná zpráva. Tak tady stůj jako... Tak mi pomocte. Promiňte, tohle je zavřený, takže musíme chodit takhle po městě. Nechoď takhle pomalu, koníku. Nechci, abys byl takovýhle línej koník. Nesnáším líné koníky. Ale... ne. Zůstaň, koníčku, pěkně zůstaň. Tak jsme se objevili alkoholu do mě. A tam musíme najít nějaké špeky. Jsme královský zločiny. Tomu teda říkám švanda. A již tahota jsme zlí. Cože? V mapě? Tyhle? Jo. Cože? Itřek. Tohle je bílý průsmyk. Cože? Ač? Tohle ne. Promiňte, tento díl je asi nakažlivý, promiňte. Nebyl tak dlouho krátkej. Proto mám obě meče. Jestli jste si všimli, tento díl je asi dlouhý, promiňte. Já to nevěděl, nebo krátkej? Já nevím. Jestli mě to počítač nevyhodí.
Mám 4 jádro. A taky já hostuju server. A mám 6 grabky. Cože? 6 gramky. A koupnu novou grafiku. Matěj Fridula, nový channel. Podpořte MCX Studio. A hostuje, taky lidi hostuje. Proč? Tak já se s vámi loučím, tento díl je asi krátký, já nevím.